Hromada peněz. Pro ty nejmenší máme tady i třeba 50 krycerů. Jestli to říkám strýdu správně. No a pak tady máme jen akcenty a ještě něco jsem vám zapomněl ukázat za tu dobu, co vysíláme. Číňanská koruna, ta patří taky dohromady. Nejcennější. A prosím, nedělejte tady luk, ale musím vám něco ukázat. Tak něco robit. Protože máte určitě malé děti, tak vám ukážu třeba, já se tam porabnu, tak to počkat, co jsem jenom koukám. Měl jsem, jo, tohle je 5 eur. Ano. Tak a tohle je můj režisér. Čau, ahoj, čau. Strýda, ano. Jak jsem říkal, zoologická koruna. No a to je za 3 videa asi vše. No, loučím se i za Strejdu, i za Segru. Tak ahoj. Ahoj, čau. Dobrý.